Pojďte se s námi nakrmit jeleny a daňky, darovat deníčky do dětského domova a podívat se na mini trhy. Tohle jsou teda deníčky, které mi přebyly v e-shopu a budu je různě darovat do 3 dětských domovů na Pardubicku, aby udělali radost holčičkám pod stromečkem a zlepšili jim trochu well-being. Tuhle první várku dneska vezeme do dětského domova v Chrudimi. Ale prvně vyrážíme do Obory ve Vysokém Chvojně. Vzali jsme si sebou i nějaký suchý chlebík a vidíte, že počasí se nám neskutečně vydařilo. Byli jsme tam takhle při sunsetu a mělo to úplně magický pohádkový nádech. Obora není příliš obrovská, což je super, protože máte zvířátka takhle blízko a můžete si je i pokrmit. Nebo pokud se zrovna probíhají dál, je tu i pozorovatel s dalekohledem. Kousek dál, ale stále ve stejné obci, pozor, mají amerického bizona a i miminko jaka a je to taky naprosto dokonalý zážitek, takže Vysoký Chvojno mega doporučuju a ještě bych to někdy chtěla zažít se sněhem. No a tady už vidíte můj výraz potom, co jsem zapomněla udělat jakýkoliv záběr z dětského domova a předávání. Ano, velmi dobrá práce, měla jsem jediný úkol. Všechno se to odehrálo hrozně rychle. Paní ředitelka byla moc milá a věřím, že deníčky udělají radost a pak už jsme se jen mrkli na malé chrudimské trhy a pomalu jeli domů.